Valatrans je mezinárodní a vnitrostátní dopravní společnost řízená přímými vlastníky. Od svého založení v roce 1991 je to rodinná ryze česká společnost se sídlem v Liptále u Vsetína ve Zlínském kraji. Služby pro zákazníky zajišťuje mladý a profesionální tým s cílem kvalitně uspokojit jejich potřeby. Společnost je pojištěná dle CMR u pojišťovny Allianz. Mezi naše služby patří standardní expresní přepravy, kompletní zásilky a dokládky, přepravy ocelových svitků moldovými návěsy, nadrozměrné přepravy platy, transporty v režimech JIT a Milkran, transporty v rámci celé Evropské unie a po domluvě i mimo ní, rozsáhlý moderní a ekologický park, jistota vlastních moderních jednotek, sledování pohybu zboží prostřednictvím satelitního systému a digitálních map, skladování ve vlastním skladu a distribuce z něj. Naše základní hodnoty jsou individuální přístup k zákazníkovi a jeho maximální spokojenost, budování dlouhodobých partnerských vztahů založených na důvěře, zavádění nových technologií, respektování zaměstnanců, osobní odpovědnost a péče o životní prostředí. Staráme se o přírodu, pracujeme tak, abychom chránili životní prostředí, recyklujeme a využíváme nejmodernější dopravní techniku Euro 6 a Euro 5 EEV. Když spolehlivý evropský dopravce, tak Valatrans.